rozdělnili snídaní a poté jsme pokračovali v sestavě na tvoje tvář má známý hlas. Celé odpoledne jsme potom následně pokračovali v našich závěrečných projektech. Dobře, děkujeme. Myslíš si o téhle okurce, že je kvalitní? Jo, vypadá docela dobře. Není moc měkká ani tvrdá. Myslím, že je v ideálním stavu. Jo, dobře, děkujeme. Následuje soutěžní otázka. Kubu, ano? Zeptám se ti na důležitou otázku. Dobře. Jaký jsou podle tebe 3 nevýhody okurky? Když jíš až moc, tak ona nemá žádnou chuť, tím pádem tě hodně rychle omrzí. Nevýhody. Občas bývá moc velká, takže se nevejde do batohu. A je zabalená, takže v tom plastu, že jo, takže se blbě rozbaluje. No, Kubo, já ti poděkuju, ale bohužel musím tě zklamat, to není ta odpověď, kterou hledáme, takže cenu nezískáváš, ale děkujem. Za málo, rád jsem přišel. Ahoj, Karle, jak podle tebe poznám kvalitní okurku? Tak okurka musí být hlavně zelená, ne úplně žlutá. A mohla by mít takovou šťopku na konci. Dobře, děkuji. A myslíš si o téhle okurce, že je kvalitní? No tak, má dobrou ohebnost, má nějaké fleky a má i šťopku, takže ano, já bych ji označil za kvalitní. Dobře, děkujem. Následuje soutěžní otázka. Karle, ano. Prosím tě, řekni mi, jaký jsou podle tebe 3 nevýhody okurky. Žádný nejsou, okurka je nejlepší zelenina na světě. Gratuluji! Vyhráváte naší soutěž a jako hlavní cenu jsme si tady pro vás připravili. Děkuji. Jeden plátek okurky. Děkuji. O můj bože, to jsem vždycky chtěl. Děkuji. Našli jsme vítěze, gratulujeme. Moc děkuji. Jak jsi spokojená s písničkou, kterou jste si vylosovali? This is a very good song and very good weather. Jak probíhá příprava na tvoje tvář má známý hlas? This meine Bambinos in very good dances or specifics group. Jak jste spokojená s výkonem dětí? Na přípravu tvoje tvář má známý hlas. Nech spokojenost, strašný. Jak máš dělat ten rozhovor? Jo, dobrý den, tady jsme. Okurko. Karla, jaká je podle... Tak znova. Pršet, mokneme, smokneme. Na sluníčku zase uschneme, na sluníčku zase uschneme. This is good and my kinder, it's very good.